Ahoj, jmenuji se Lucka Pospišilová, je mi 35 let, jsem fitness trenérka a už 7 roku se profesionálně zabývám tím, že koučuju lidi v oblasti právě cvičení a stravování. A teď všem pomáhám na dálku. A tímto vás právě zvu na kurz, který proběhne tento čtvrtek 16. dubna, kde vám ukážu, jak si můžete zacvičit i doma a zůstat tak fit. Takže nejlépe si nachystejte sportovní oblečení a už si se mnou rovnou i zacvičte. A nakonec vám poradím, jak zvládat teďka stravování a ten režim v rámci karantény. Tak se mějte hezky a těším se ve čtvrtek. Ahoj!